musíme setřást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou tak šlapni na to, kam. Rychlejc, jedeme pomalu, jako by to auto bylo šlapací. Sidej, jestli se z toho chceš dostat se zdravou kůží. Můj taxík. Jedeme hlo, rozstřílím vás na hadry. Prachati, chcípněte! Přidej! Kurva, skrčte se! Nemůžeš trochu přidat? Šlapni na to, nebo je s náma amen! Líbí se vám to, sračky? Ježi se nás jak klíšťata! Jsem jenom člověk. Vylez ty sračky. Neserte mě! Parád! Se mnou není žádná prdel! Vladí ti všechny zuby! Kde pak si, já si tě najdu. Sama nikdo srát nebude! Tak kurva, kde jsi? Ty chceš namlátit? Drž hlavu a tím můžu střelit. Sakra, nemám! Nepřítel! Sakra! Mám tady pro tebe práci, Tome! Vymlátím ti duši z těla! Rozbiju ti tlamu! Chcípni už! Ty svině, ty hajzle, zabiju tě! Co to děláš, Tome? No, to měl být vtip, byl dost špatný. No, Tome, nechtěj mě nasrát. Au, zbláznil jsem? Nejedete nějak moc rychle? Chtěl jsem k nemocnici, ne do nemocnice. Brzděte, začínám mít strach. Snad se nebojíte. Nechcete trochu ubrat? Dělám jenom, co umím. Au, jeďte opatrně. Sorry, ale i mistr Tesař se někdy utne. Au! Vždyť vy vůbec neumíte řídit! Hlavně, že jsme v pořádku, ne? Vždyť vy vůbec neumíte řídit! To neumíte zatáčet! Nezdá se vám, že jedete moc rychle. Žádný problém. Brzděte trochu! Jeďte pomaleji! Jak to jedete? Hlavně, že jsme v pořádku, ne? Chcete nás zabít? Au, málem jsem si vyrazil zuby. To jsem nechtěl. Nezdá se vám, že jedete moc rychle? Pohni, Roberte, ať nám nestrhne! Stůj, nebo to bude ještě horší! Odprásnu tě jako psa! Dělám jenom, co umím. Roberte, natrhni mu prdel! Nemáš šanci, troškáři! Co vám mám povídat? Ty roštáci rozbili okno a když jsem si byla stěžovat k domu, tak mi ta fuchtle řekla, že její kluk by nic takového neudělal. Neříkejte. No to vám teda řeknu. To je mi pěkná rodinka. Fotr ožralá, ona taky není nic moc a ten jejich synátor je zralý na kriminál. Navenek se ale tváří jako moc noble lidi. Mně se taky nikdy nezdáli. Kdo ví, odkud sem přišli? To máte pravdu, paní. Kdo ví, jestli mi měli nějaký vokotečky? Ani bych se nedivila. Táhni si za tom courou! Nech toho, Mary! Já ti dám, ty prasáku! Přestaň na mě řvát, nebo tam na tebe vlítnu a zakroutím ti krkem! Jen to zkus, zapíchnu tě! Však už jdu a to si mě nepřej! Tak fajn, teď chcípneš! Teď chcípneš, slyšíš mě? Je tady! Teď chcípneš, slyšíš mě? Zabiju tě! Trfa! Teď si to rozdáme jako chlap s chlapem! Cítím tady krev! Tome, nech toho, víš, co to dalo práce? Tome, neblázni, proč to ničíš? No, ty nás chceš zabít, idiote, jed! Můj taxík! Šlapni na to, jsou pořád za náma! Zdechněte! Se to zbělej, podělej, honem! Au, nech to. Au. No, ty idiote! Same sílej! Nebože! Máš vůbec vědět? Do prdele, je s náma konec! Dávej pozor! Držku! Jdeš jak s hnojem! Já zabiješ dřív než oni! Líbí se vám to, smrčky! A chcípni už! Chceš skončit to p***l jako řeže to, nebo co? Jste mě chtěl krev. A ty jdeš jak s hnojem! Pochutnejte tohle! Přidej! Nebo ještě než nás zabijou, zabiju tebe! Myslíte, že já se chci nechat zabít? Dělám, co můžu. Přidej! Máme pořád u zadku! To nemůžeš dávat pozor! Jseš sakra, řidič taxíku, ne? Vždyť by nás dohonili i pěš! Sorry, ale tato kára už má něco za sebou. Kdo sakra jedeš? Ty jsou pořád za náma! Přidej! Máme pořád u zadku! Jedeš jak s hnojem! Tref
Tady někdo chcípne. Přestaň demolovat můj podnik, Tome! Sakra. Je tady! Co se to kurva děje? No, doufám, že příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal do montérek. Chceš mě zabít? Tome, dávej si pozor, myslel jsem, že umíš řídit. Kam to sakra jdeš, Tome? Jedeme na oběd. No to je dost. Co si to prosím tě blbnul? Karlo, ty parchante, jdeme si pro tebe. Vyraž dveře, vlítneme tam a toho parchanta poděláme. Utíká nám po požárním schodišti, Tome. Dostaň ho. Držte ho, mužecká, nebo vás taky zejmu. Zap toho hajzla, Tome. Nešetři ho. Odělej toho parchanta. Nepárej se s ním tak. Je to sráč. Bohužel posádce nenaléháme. Dej mi pokoj. Neotravuj. Od prdele. Se musí stát zrovna mě. Pane bože, to je smrad. No vidíš, že to šlo. Nejseš tak špatný. Můžeš si otevřít tu klidovou firmu. Jo. A tebe budu používat jako hadrka. Paráda. Tak jedeme to, Tome. A kurva, tak to jsme v prdeli. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! A? Kurva. Možná bys tu krev, co zviždím a z hadru mohl darovat do nemocnice. Už je to zředěný mejdlem. A to mě nedává. Do prdele, tamhle jsou! Tome, ten bastard tam nesmí ujet. Co je, co se sakra děje? Proč nejedeš? Já nevím, prostě to nejede. Ježišmarja, vždyť ho skoro máme! A sakra. Do hajzlu! Do prdele. Kurva, do piči. Jej, herko zatracená! Vydrž! Wow! Jo, dost dobrý. Proboha, jak jste to auto spravili? Mě se neptej, to sám. Proč nejsi mechanik, Same? Je to na něj moc špinavá práce. Konec! Hej, pane, se nezmíte, tady se pracuje. Hej, co to děláš, chlape? Tohle ti jen tak neprojde. Dobrý den, musíte se zeptat u přepážky. Parchanti! Dobrý den, přejete si? Chtěl bych si vybrat $5. Jaké je vaše jméno? Viktor Kožený. Sejmu tě! Cípně! Tohle je přepadení! Všichni si leněte na zem a nikomu se nic nestane! Já jsem řekl na zem! A všichni! Ani se nejí a neřvi! Nikdo se tady ani nejde! Ještě jsem tam nebyl. Tak co tady děláš? Chceš dělat banku s olejma rukama? Nebo ty si myslíš, že se podělaj, když na ně budeš křičet? Nejdřív zadí k pitovi a pak se tady zastav! Hele kamaráde, schovej nejdřív tu bouchačku. Nerad dělám biznis pod tlakem. To muselo bolet. Game over, bastarde! Tak to bylo něco.